My tady v Hruškách právě čekáme, až hasiči zapálí jednu z nás a ten pravý rej tak může začít. Pálení čarodějnic, Valpurgina nebo Filipojakubská noc. Několik názvů, ale jedna tradice, při které lidé oslavují konec zimy a příchod teplých jarních dní a nového života. V Hruškách sice letos spálili čarodějnici na hranici, ostatní kouzelníci, ježibaby a mágové ale zůstali naživu a užili si svůj den. Tak my jsme věrní našemu programu, protože on je ověřený během už několika uplynulých sezon. Začínáme většinou kolem 16:00, kdy nabízíme dětem a rodičům právě nějaké aktivity, úkoly. Když je splní, dostanou i nějakou tu odměnu. Pak tady máme diskotéku. Dneska jsme tady měli i představení Škola čar a kouzel, k tomu ještě bylo divadelní představení skupiny Memento Mori. No a mezi tím se prostě běhá, jí, povídá, prostě je to taková pospolité setkání, je to fajn. Co nás ještě čeká, tak jelikož už jsme zapálili čarodějnici, slunce už nám zapadá, tak už se blíží právě ta ohňová show Memento Mori. Má to nás tradici a my se na to těšíme, takže doufám, že mnozí, kteří tady jsou, vydrží anebo ještě přijdou ti další. Na rozdíl od loňského roku vyšlo hrušeckým počasí dokonale. Sluníčko svítilo, takže malé čarodějnice a čarodějové mohli plnit kouzelnické úkoly u jednotlivých stanovišť, za které pak ve směnárně dostali odměnu dle vlastního výběru. Užili si čarování s bradavickou školou, divadlo a ohňovou show skupiny Memento Mori. Jak se ti tu dneska líbí? Hele, dost hezky, mě ten skákací hrad a ty úkoly. A splnil jsi všechno? Jo, splnil, vybral jsem si takovou hru s nějakýma kroužkama pod vodou. Ty brďo, a bude opět češi z pekáček? No, ještě ne, ale koupil jsem si hodně palačinek. A která ti chutnala nejvíc? Hele, ta čokoládová s ním a třešně. Jaké máte krásné kostýmy, kdo vám to vyráběl? Mámka. A už jste si opekli špekáček? Máma se hní tyčku, ještě ne. A splnili jste všechny úkoly, které jste měli plnit? Jo. A vybrali jste si nějaké odměny za to? Jo. A co jsi vybrala? Malovatka. Svítí si na rámky. Ty jsi Hermiona? Jo. A už tady splnila všechny úkoly, které jste měli plnit? Jo. A vybrala jsi za to odměnu? Jo. A myslíš si, že tě dneska upálí, nebo ne? Nevím. Jak se vám tu dneska líbí? Je to super. A co už jste si všechno vyzkoušeli? Vyzkoušeli jsme si tady stanoviště všechny a byly tu moc hezké, divadlo tady bylo. A jak se těšíte na ohňovou show? Moc. A ty už jsi ho někdy viděla, ohňovou show? Ano, už jsem tu byla i minulý rok. Kvůli silnému větru na zapálenou vatru dohlíželi dobrovolní hasiči z Hrušek. Děti se navíc mohly podívat také do jejich auta, které stálo za myslivnou po celou dobu akce. Když si všichni příchozí opekli na ohni špekáčky a pořádně se setmělo, na řadu přišla ohňová show šermířské a divadelní skupiny Memento Mori z Uherského Ostrohu, kterou si můžete vychutnat na dálku s námi také vy. Čarodějnice na hranici schořela na prach, magická noc ale pokračuje a nás rozhodně nedostanou.